R&B rock. Ale to bylo jiný, to je jiná skupina. Ty R&B to oni se nejmenují, to je jiná direkce jméno. A tady to bylo ještě platí, to mě jsou zakázky boty. To bylo teďka, to bylo. On to je jeho kardy, takže... Takže to je už zase jiný moment skup tohle, jo? A potom už jsme barman zkáčou a tohle. To bude, tam ještě čistu na R&B rock. A potom barman zkáčou a tohle. Tak je kolik, jo? Hodin? Barmany je možná jedna. Kolik dáme tady tu zaměstnit? Jo, počkej. Zaměstnit. Tak 10. A tam je 10. O půl 10. Barmany určitě a tombola za hodinu. Výborně.
Ha, ha, ha.